dole padá hvězdička. Onem si něco přej. Říká jeden dinosaurus druhému. Taky znáte tenhle okoukaný vtip? Jenže ono to úplně směšné není. Každý rok dopadne na Zemi průměrně 100 tun kosmického materiálu. Jednou za 10 let se Země střetne s asteroidem o průměru 10 metrů, jednou za 100 let s asteroidem o průměru 25 metrů, jednou za 1000 let o průměru 75 metrů. Pravděpodobnost střetu s obřím asteroidem, který pohřbil druhohorní veleještěry, je velmi malá. Asi jednou za 65 milionů let. Naše současná technická civilizace je ve skutečnosti velmi křehká. Problémy by nám mohla způsobit i srážka s malým, řádově 10 až 15 metrovým asteroidem. Více než 70% zemského povrchu tvoří moře a oceány. Velkou část pevniny stále ještě pokrývají velmi málo zalidněné oblasti. Tam by se snad lokální škody ztratily. Stejně tak ovšem může 15-metrový asteroid explodovat nad hustě zaliděnou světovou megapolí, nad oblastí s významnou infrastrukturou, jako jsou letiště a dopravní uzly, přehradní hráze, jaderné elektrárny, ropné terminály, rafinérie a tak dále. Po pádu do oceánu může asteroid vyvolat vlnu tsunami ohrožující pobřeží. Takzvaný bolid Čeljabinsk měřil jenom 15 metrů a byl kamenný, tedy v populaci blízkozemních asteroidů křehký drobeček. Přesto jeho exploze v atmosféře poblíž ruského sibirského města Čeljabinsk 15. února 2013 po sobě zanechal značné materiální škody a přes 1000 zraněných. Jsme na taková rizika připraveni? Bereme je vůbec v úvahu? Co víme a co nevíme? Astronomové věnují blízkozemním asteroidům pozornost od 70. let 20. století. Boom v jejich pozorování nastal s rozvojem CCD pozorovací techniky na konci 90. let. Objevy dosud neznámých těles přibývaly hlavně zásluhou amerických hledacích projektů Space Watch, Lineer, Lonios a NEAT. Tělesa nestačí jen objevit, je potřeba následnými pozorováními spolehlivě určit jejich dráhu a spočítat případné nebezpečí pro Zemi. V případě nebezpečí je třeba určit i jejich fyzikální vlastnosti jako velikost, hmotnost, rotaci či složení. To, že tělesa jsou pro nás nebezpečná, víme i z existence impaktních kráterů na zemském povrchu. Na náročném celosvětovém úkolu poznání populace blízkozemních asteroidů se dlouhodobě podílí i jihočeská observatoř Kleť. V posledních 3 letech i ve spolupráci s Evropskou kosmickou agenturou. Před 50 tisíci lety explodoval 50-metrový kovový asteroid nad severní Arizonou. Vytvořil kráter o průměru 1,2 km a hloubce 0,5 km. Do vzdálenosti 10 km od epicentra zahynulo všechno živé. Ještě ve vzdálenosti 30 km od epicentra očesali místní lesy vichry o síle hurikánu. Pravděpodobnost dopadu takto velkého tělesa je jednou za necelých 1000 let. To se zdá málo pravděpodobné. Zkuste si však vynést do mapy tyto dvě kružnice, například se středem na Českobudějovickém náměstí, na letišti JF Kennedyho v New Yorku nebo třeba v Moskvě.